acolo. A ten korek trojhraný. Takže jedna, dva, tři. Je to zbraň sečná. Sečná, ne, je to zbraň bodná. Sečná znamená je meč, šable, sol, zbraň je sečné. To je zbraň bodná, je to už má takovou špičku, takže v podstatě s ní se bodá. Je to teda, opravdu je to zbraň, s kterou se dá člověk velice ublížit. Je proto mu nevytahují pochví, ale má mu pochví pořád, jenom na brání nebudeš dávat v podstatě zbraň. A na té zbraní je takový krásný, nosazný koš, ozdobný koš. Je to nakrájení ruky. Ano, tady jsou ozdobky, tady tomu se říká, co držíme, všechno se říká, jak umoží rukojeť. Ano, je to náhra, je to rukojeť. A tady ta ochrana, okrasná v podstatě mašlička, ano, je to na mal, se říká francouzský portepé. Je to portepé, znamená, je to na P, je to okrasná důstojnická, v podstatě místo z důstojníka.